Po loňské velmi úspěšné sezóně dorostenci FC Kuřim malem postoupili z krajského přeboru do moravské skupiny divize. Na jedné straně to znamenalo velkou radost pro kolektiv jak hráčů, tak i trenérů, ale současně i výzvu k opětovnému pokusu o divizi, která v minulé sezóně unikla. Žáci ovšem do divize postoupili. Jenže, jak nám řekl předseda oddílu Ivo Špeřina, u starších žáků to budou mít letos těžší, nebo část hráčů starších žáků s prázdninami přechází do mladšího dorostu a mladší žáci, kteří jsou navázáni na ty starší, nebyli tak dobří jako jejich starší vzory. Přechodem některých hráčů z žákovských kategorií do mladšího dorostu by znamenalo teoreticky zkvalitnění týmu mladšího dorostu. Přirozeně však z mladšího dorostu přichází nejstarší do staršího dorostu, takže i zde by se měla změnit kvalita v dorosteneckých kategoriích, a to jak mladších, tak ve starších. Co se však nemění, jsou trenéři a kvalita tréninkového procesu v klubu. My budeme nyní sledovat trénink kategorií U14 a U15, ale seznámíme vás názory a plány hlavního trenéra a manažéra klubu Jana Mikisky, protože zlepšení kvality jak žákovských týmů, tak dorostů nepřišlo jen tak samo sebou, či nespadlo z hůry. Jak trenér mládeže Jan Mikiska, jenž se zde na tomto úterním tréninku 4. září 2023 také pohyboval a pozoroval, říká o minulé sezóně, že byla v podstatě výjimečnou. Rád vzpomíná na až spanilé jízdy pohárem Jihomoravského krajského svazu, který FC Kuřim vyhrál, nebo jarním planehokapem, v němž byli kuřimští úspěšní a my jsme s kamerou byli u toho. Ale hráči FC Kuřim v kategorii žáků zaznamenali postupy do žákovských lig. Jan Mikiska se ovšem domnívá, že letos budou mít co dělat, aby k minulé sezóně se pouze přiblížili. My si však domníváme, že aby se k ní přiblížili, tak proto je pořádně potřeba také něco dělat a klubu FC Kuřim také dělají, což potvrzuje kvalita sledovaného tréninku. Klub FC Kuřim může doplnit jak kádry hráčské, tak trenérské, neboť FC Kuřim i v minulosti měla více než jednoho trenéra u každého týmu. Během přípravného období v kuřimské mládeži se objevila řada nových hráčů, ale nové je, že se jim rozmnožily nabídky řady hráčů, kteří se sami nabízeli nebo projevovali zájem o start v klubu FC Kuřim. Nemuseli je někde zhánět nebo chodit někam na takzvaně lanařit. Asi po dlouhé době se vrací zájem přímo od mládeže o kvalitu tréninku, nejen co jim trenéři dávají, ale oni si sami i přidávají. Oni sami mají zájem rozvíjet svoje dovednosti pod dohledem trenérů, u kterých cítí, že nejenže věcem rozumí, ale že mají i zájem to s mládeží skutečně na tréninku vysvětlovat jim a předávat svoje zkušenosti. Možná je to i z důvodu atraktivity soutěží, které jsou klubem FC Kuřim hrány. FC Kuřim má díky své práci s mládeží v posledních letech skvělý zvuk a my k tomu se domníváme, že jim k tomu i dopomáháme. Takže z toho mohou jen těžit. Největší radost však z toho asi mají jejich rodiče. Doprava, ukážu to se šmartičem. Mati, ty pojď dozadu, jo, ať tam máme prostor. Odskakuješ před ten křiče, před něj, hop, sklepáváš a dáváš mu to jenom takhle.
OK, bude to hodně těžký teďka na tu reakci, aby se nám tady nestalo, že se trefíme těma míčema. OK? Tak pojď zkusíme, jedeme doprava, vyklepávka kolem té tyčky. Představ si, že je tam hráč, není to na rychlost, je to na to, aby jsme nekazili. Pojď jedem! Hop, ano, narážečka, jdeš před, odskočí si. Sorry. Hej, Tobi. Pozor na ty slova, jo? Ano, dobře zvládá, rychlá výměna tam je. Rychlá výměna. Hop, bum. Martič, jak se budeme točit? Takhle, nebo takhle, odskokem. Jo, ať to vidíme. Výborně, jedna, dva. Ano, musíš si počkat, tak si jdeme do tak jdeme třetovku, jo, toto. Jedna, dva, tři. Okay. Jedna, dva, tři. Hej, výborně, Marci. Bum, jedna, dva, tři, pome. Jedna, dva. Konec. Všechny míče nakopej. Na druhou polovinu hřiště, přeběhni se napít. Zatím bez balonu na polovici. 10, 9, 8, 7, 6, 7, 4, 3, 2, 1. OK, máme 8. Pánové, zavedím 3 barvy. Jste po jedno. Ukamžuji, že tu první barvu. Barva je. Zelená nebo modrá? Zelená. Modrá. Červená, bílá, žlutá. Máte to stejný. Tři barvy. Přiběhneš, dotkne se pořadí barev. Branečka bílá vede trení a vede trení. Je cílová. Hraje nenavolí, kdo prohraje, dá si 5 kliků, která skupina. Bude to se čítat. Ale pánové, nikdo nebude to obíhat různě. Přiběhneš, snížíš těžiště. Dotkneš se. Jenom se dotkneš, vítat nebo sudeš a valíš dál. Neexistuje probíhání. Jo. Žádný, že poběžím, dotknu se a už běžím takhle. Nemůžu běžit už takhle, jo, jako letadlo. Rovně, jdu tam, jdu dolů. Srovnám se, teďka půjdu tam, vyrážím tam, žádný točení. Je to jasný? Teďka bez balonu. Třikrát bez balonu to bude, třikrát s balonem. Bílá, žlutá, červená. Bílá, žlutá, červená. Bílá, žlutá, červená. Červená, bílá, modrá. Borci, skončí to. Pravej dole, roh. Pojď. Jedna, jedna. Bylo teď nějaký divný. Žlutá, bílá, žlutá. Bílá a žlutá. Dělej, konči. Žlutá, tam. Ale vynechal tu žlutou pak. Vynechal, jo? Ano! Tady, na tíhle. Že to bo. Červená, žlutá, modrá. Já jsem ho zmátl. Červená, žlutá, modrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Pojď, rychlí to. Jo. Jedna. Já vím, tak já chtěl. Probíháme. Červená, modrá, žlutá. Červená, modrá, a žlutá. No. Bílá, žlutá, žlutá. Cože? Bílá, žlutá a žlutá. Dvakrát žlutá. Kde je bílá? Počkej, co? Jenom, tak jsi dvakrát žluté. No. Bílý, tam jsi odkryl dvakrát žluté. No. Tak tam bílá, tady to nevím. Červená, žlutá, bílá. Červená, žlutá, bílá. Žlutá a bílá. Pojď. Bílá, žlutá, červená. Bílá. Vnější noha. Žlutá za tebou. Žlutá, přehodíš. Ano, Vítě, výborně. Červená, přehodíš. Dobře. Ano. Modrá, červená, žlutá. Modrá. Dáš vnitří nohou. Thank you.
bílá, žlutá, modrá. Žlutá za tebou. Tak je, to je jedno. Bílá, modrá, žlutá. Vnější. Vnější, vnější. Vnější, vnější. Vnější, vnější. Barvy a Kosovo. Bílá, modrá, žlutá. Dáš nic jinoho, Fildo. Tak se zaž nic jinoho. Pocit, to jsou soupeři. Červená, žlutá, bílá. Červená, žlutá, bílá. Ano, Robiku. Přehoď, přehoď. Ano, Robe, to je ono. A přehoď. Přehoď, ano, obej to. Ano, Robiku, to je ono, výborně. Červená, žlutá, modrá. Bílá, žlutá, červená. Výborně. Žlutá, bílá, modrá. Žlutá, bílá, modrá. Ano, vnější, výborně. Já se odskoč, odskoč, Moríšo. Žouke. Ano, ostanuj, čiš, Rojbo. Vole, one touch. Bum! Levou! Žádný sen! No to není omluva! To mi plackou, udrž to na zemi! Házej pro bol! Dobře kopy! Ano holi! Dole jeli! Zase odskuš! Výborně Eliško! Kupec! Kupec! Ano holi! První do tego Austrálie! A bum! Bioda! Levá, dobře, holi. Levou, patří! To trvá! Levá noha! Ne, nediskutuj o tom vůbec! Ale máš tři akce vyražení, jeden gol z toho! Ani jeden! Třikrát cíliš, nic! Dobře, dobře, to bol. Buď jasný, že šedý vůbec? Skáč? Dobře, Ríšku! Nevím, jestli jsi to chtěl, tak byl dobrý. Chtěl jsem tam vyčekat. Jasně, přiklavou, dobrý gol! Jenom čo, ještě dodej. Eva, dobře, Zdeny. Zdeny, výborně jsi s tím dostal, jo? Tady teď máš tu střelu, dej to na závodě. Já nemůžu. Holi! A jo. Přesně, Holi, to byla ta klíčka z toho tréninku. Holi, skvěle! Ještě, dobře, Eva, pokryj se. Teď jsi chtěl tam dostat, jo? Dobrý, další akce. Jasně, kopy! Lukinku, ty už se mi víš a u sebe. Zase. Dorej, dorej, kopec, odskok. Hele, stop doing this, okay? We don't want to see it. Pojď, pojď, pojď. Pojďte, pojďte. Dorej! To musí být goli. Zdeny, to musí letět pryč. To už střílej, to už střílej, Eli, Eli, gol, hnedka, druhé. Jeba, dobej! Ano, Rigo! Ruko může! To má může rukou, ne? Hodí do branky. Dobře, nemůže. Můžeš je rukou. Do branky, ale. Pojď, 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 ty kde máš to třetího. Dobře. Pojď, pojď, dáš gola, dáš gola! Gole, co tady jdeme? Záda ti běží už. Dobře. Pojď tady. A, čistá, dorej, dorej! Pozor, pojď se. Výhod. Nevadí. Nevadí, nevadí. Dobře. Tady přijde kopec. Ano, jedna. Jo, Ríšo.
boj se. Ano, Richarde! Já si půjdu náhrout v neděli. Zase odskoč, odskoč! Výborně, zde ustuj ho! Že, to přes to udělal. Jde góla! Ještě! Teď jde góla teda. Kolař,